Ahoj, všechny vás zdravím u Týdne s knížkou. Dnes vám ukážu dvě knížky, jednu, kterou jsem dočetla, jednu, kterou aktuálně čtu a potom vám ještě povím o jednom filmu, na který jsem se strašně těšila a bohužel mě nakonec vlastně dost zklamal. Takže pohodlně se usaďte a pojďme na to. Jako první vám ukážu knížku, kterou jsem v tomto týdnu dočetla, a to sice knížku Měděný jezdec. No, tuhle knížku jsem poprvé četla v létě 2013 a je vlastně dost náhoda a i legrace, že v létě 2013 jsem to četla, když byly horké letní dny a tento rok to taky vyšlo na naprosto šílené, horké, prostě suché, nusné dny. No a jedna z částí téhle knihy právě popisuje hladomor v Leningradě, blokádu Leningrada, kde opravdu lidé umírali neuvěřitelným tempem, neuvěřitelnou rychlostí. Byla tam zima, byl tam hlad, samozřejmě se šířily nemoci, byl tam kanibalismus a tak dále. Prostě velká šílenost. Já teda tento týden jsem se věnovala spíš té druhé polovině knihy, nebo dejme tomu poslední třetině, která je teda spíš taková ze začátku hodně romantická, až bych řekla dost erotická, a potom se to zvrhne v takový, bych řekla, až thriller trošku, nebo je to takové napínavé na konci. Líbilo se mi to strašně moc, udělalo to na mě ještě větší dojem než poprvé. A když jsem tuhle knížku četla po druhé, tak jsem si říkala, že ten příběh prostě miluju a že to bude fajn, ale nečekala jsem, že mě to tak moc dostane, snad ještě více než na poprvé. A je zvláštní, protože já už jsem věděla o některých těch scénách, které mě třeba před těma dvěma rokama hodně jako zasáhly a emočně vyždímaly, ale přišla jsem na to, že na to se vlastně nedá připravit. Protože když to čtete podruhé, tak se spíš naopak zaměřujete už třeba na ty postavy, u kterých víte, že umřou a takhle. A bylo to ještě o to silnější, bych řekla. A hodně. Prostě je to skvělá kniha, úžasná kniha, napínavá kniha, ano, jedna pasáž je tady docela dost romantická, až sama jsem se červenala, ale jinak je to napínavé a strhující. A já tuhle knížku bych hrozně chtěla doporučit a chtěla bych, aby byla čtená, protože knížky jsou prostě různé a i když se mi nějaká líbí, tak třeba s Měděným jezdcem se to moc nedá srovnávat, protože tohle je vážně špička. A málo kdy se mi stane, že natrefím fakt na tak výbornou knihu, která je promyšlená do nejmenších detailů, skvěle zpracovaná, ať už co se týká jako historie, nebo těch vztahů, nebo toho napětí. Tady bylo úplně všechno. A ta knížka byla ještě o to víc taková, že se vám dostane pod kůži. A já se hrozně těším, až si přečtu druhý díl Taťánu a Alexandra, plánuji to určitě brzo a potom samozřejmě i třetí díl, na který jsem teda zvědavá. Takže Měděný jezdec. Knížka, kterou bych strašně chtěla doporučit. Já už jsem ji hodně doporučovala i před těma dvěma lety, protože tohle byla nejlepší kniha za rok 2013. Ale teď po těch dvou letech to si ten žebříček jako furt drží tu svoji pozici a je výborná, je fakt vynikající. Hrozně moc doporučuju. Na Poměděném jezdci jsem tak uvažovala, do čeho se pustím jako dál. Chtěla jsem se pustit do druhého dílu samozřejmě, protože Měděný jezdec skončí fakt jako, že potřebujete ten další díl. Ale nakonec mě mamka navnadila na jednu knihu, kterou zrovna ona dočetla. Je to novinka, kterou vlastně uvidíte ve chvástečce, ale já už jsem se teda do ní pustila, protože mamka tuhle knížku označila za nejlepší thriller, který v tomto roce přečetla. A jak už víte, tak my máme thrillery hodně rádi a já mám třeba hrozně ráda Ficka. A fakt jsem na tohle byla hodně zvědavá, tak jsem si řekla, že si to přečtu, když se to mé mamce tak moc líbilo, že jí to až vyděsilo, což fakt jako málo kdy takhle kniha nás dokáže vyděsit, když to máme ty filmy různě nakoukané, ale tahle knížce se fakt podařilo vyděsit moji mamku, takže jsem se do ní pustila. A je to teda Deník mého stínu. Absolutně netuším, jestli vám tahle kniha něco říká nebo neříká, jestli jste ji třeba někde viděli nebo neviděli, možná je všechno. Já jsem vůbec nevěděla, že tahle knížka vychází. Jednoho dne na mě tak vykoukla na Baxu, že teda je to novinka, tak jsem se na to podívala. Přečetla jsem si pár stránek online, protože tahle knížka je hodně zvláštní tím, že ona je psaná normálně v R formě
A zároveň jsou tu pasáže, které jsou psané formou deníku, kdy si vlastně hlavní hrdinka píše deník, ale ona se obrací na toho svého pronásledovatele. Což samotný ten styl psaní je hodně zvláštní, takový hodně originální a o to víc možná ta knížka je taková sugestivní, protože tím, co čtete, že ona píše o tom svém pronásledovateli, vlastně píše to přímo jakože ty, tak je to hodně, hodně zvláštní. Já jsem teprve na začátku, jsem na straně 26, takže vidíte, že mi chybí ještě opravdu hodně, hodně stránek. Důvod, proč to čtu pomalu, je ten, že jsem se dozvěděla, že budu tu matiku psát, státní maturitu budu psát už 1. září. Arínku! Takže původně jsem si myslela, že ta matika bude až tak kolem 10., ale když jsem se dozvěděla, že bude vlastně už 1., tak bohužel mi to dost zkazilo všechny plány, které jsem měla, protože že jo, už jsem tak trošku jakože dávám přednost té matice, abych měla jako čistý štít a takhle. A mě to teda moc baví počítat tu matiku, ale přece jenom je to taková věc, kterou prostě musím udělat. A ono člověk nikdy neví, že jo, protože já jsem docela nervák a zmatkař hlavně, takže se v tom tak nějak snažím trénovat. Jakože ta matika mě moc baví, ale zároveň to asi budou jako nervy, no, toho 1. září. A právě 29. srpna tady měl být sraz na Měděného jezdce. A to je věc, která mě prostě úplně strašně moc mrzí, protože já jsem to měla všechno naplánované, už jsme prostě věděli, co budeme dělat za jídlo, fakt jsem chtěla, aby to bylo dokonalé a úžasné a prostě skvělé. A teď najednou ta matika, která prostě je tak blízko, že ač jsem nad tím uvažovala, tak jsem prostě zjistila, že toho Měděného jezdce musím přesunout, protože ta matika prostě, no, ty poslední dny před tím testem určitě si to budu ještě nějak opakovat a tak. Takže Měděný jezdec se přesouvá, vypadá to, že teda bude koncem září, bude u nás normálně Katka z knižního večírku, hrozně se na to těším, doufám, že nám to vyjde, že tady fakt bude 3 dny, jak jsme měli naplánované a že spolu natočíme video. A tak, no. Takže to je takový trošku tematika, co mi jako tak zkomplikovalo ten život, no. Ale říkám, aspoň mě to baví, což je super, protože kdybych se to musela učit a nebavilo by mě to, tak to by asi byl docela jako problém. Ale takhle je to jako fajn, no. Takže deník mého stínu úplně jsem ještě nepokročila, ale zase na druhou stranu. Ten Měděný jezdec měl takové veliké stránky, nahahňaná písmenka, všechno prostě, četlo se to fakt pomalu. A tady, když vám to ukážu, tak jsou to velká písmenka a hlavně strašně malé stránky, takže se to čte opravdu hodně rychle. Že jsem si, včera jsem se v posteli učila 2 hodiny tu matiku, pak jsem ještě studovala jednu stolní hru, která se jmenuje teda Mystika. A jako pravidla jsem studovala a pak jsem si vzala tu knížku a během malinkaté doby jsem přečetla 20 stran, takže dobrý, čte se to rychle. A musím říct, že ten styl se mi velice líbí. Jinak už jste to asi pochopili, že to je teda taky kniha o stalkingu, jakože na hlavní hrdinku se napíchne kluk a já tohle mám strašně ráda, což už asi víte. A právě jsem hrozně zvědavá, jak se mi bude líbit knížka ty od Caroline Kepnes, protože si myslím, že zrovna tady tahle knížka by jí mohla celkem konkurovat. Takže asi je potom srovnám a uvidíme, kdo zvítězí, no. Takže doufám, že tuhle knížku určitě jako přelouskám přes ten týden. A potom teda do čeho se pustím dál, to vůbec netuším, jestli ten Taťána a Alexandr nebo úplně něco jiného. Každopádně Taťána, Alexandra a potom Letní zahrada, to je série. Celkově Měděný jezdec, kterou bych teda v průběhu podzimu hodně ráda dočetla celou, abych to měla hotové. A hlavně, když tu sérii čtete jako tak na jeden zátah, nebo jakože v nějaké jako časovém kratším období, tak se mi zdá, že si to i víc užijete, protože já sama zapomínám a takhle to mám všechno v paměti, takže je to pro mě větší zážitek a požitek. Takže to byly takhle 2 knížky, říkám žádná sláva, bohužel teďka to u mě bude takové náročnější. Vůbec nevím, jak to bude na podzim, protože já vlastně budu chodit do školy na jazykovku, kde je krátké vyučování, což je úplně super, ale v volném čase budu muset se doučit chemii a biologii úplně za celý gympl, jako za celou střední školu, a protože já si nepamatuju absolutně nic, tak vlastně budu začínat úplně od nuly. Plus ještě budu chodit do nulťáku, takže budu mít vlastně soboty docela jako zabité, nebo ne zabité, ale tak budu prostě chodit i v sobotu do školy, ne teda úplně každou, ale jednou za 14 dní, potom někdy jednou za týden, jak kdy, no. Takže to bude takové náročné, vůbec nevím, jak to září bude, no. Budu si muset najít nějaký
svůj režim a nějaký svůj systém a doufám, že ty knížky budu stíhat číst teda, no. Že si vždycky najdu nějakou skulinku. A úplně poslední věc, když dneska teda jsem na vás vybalila tolik informací, zase nevím, jestli to dává smysl vůbec, tak poslední věc, kterou bych tady dneska chtěla probrat, je teda film, na který jsem se těšila, já nevím jak dlouho, ale strašně dlouho. Snad od ledna, nebo já nevím, jak jsem objevila ten trailer jednou náhodou, tak mě to úplně jako pohodilo, těšila jsem se strašně moc. A je to takový hit léta, že teď jako všichni na to chodí do kina a tak. A já jsem se na to hrozně chtěla podívat a právě tím, jak byla ta hrozná horka, tak my se vždycky s pejskama šli až tak v 9 večer a pak má mamka byla unavená, takže ten film se neustále odkládal a odkládal. Až teda jednoho dne na něho konečně přišla řada a podívali jsme se na něho, nebo spíš já jsem se na něho podívala. Ten film se jmenuje The Age of Adeline a je tedy v češtině je to Navždy mladá, či se nemýlím. Já jsem to viděla normálně v angličtině s titulkama. Já jsem byla úplně maximálně natěšená, teď jsem pila chválu na ten film mamce, jak to bude super, že teda hlavní hrdinka jako nestárne a teď prostě se narodila někdy v roce 1909 nebo 1908 a teď s ní budeme prožívat ty roky až do současnosti. A ve výsledku ten film byl pro mě zklamání, protože hlavní důvod, já teda hned řeknu, že mamka se na něho nedokoukala. Ta se podívala asi na prvních 50 minut a pak odešla. Proč mě to zklamalo? Hlavní důvod byl ten, že ten film, já jsem čekala, že opravdu s ní budeme prožívat ty roky, že s ní prožijeme prostě druhou světovou válku, prostě nevím, narození jeho dítěte, manželství a takhle všechno, že s ní prožijeme v průběhu těch let. A že se tam bude měnit prostě to historické období, šaty, všechno. Bude to třeba i napínavé, že se třeba musí před někým skrývat nebo takhle. Ale v podstatě na začátku toho filmu během 2 minut, možná ani to ne, ani ty 2 minuty to možná nebyly, vám teda řeknou ve zkratce, co se jí za těch 100 let stalo. A to je konec. A potom ten zbytek filmu se odehrává v současnosti. Což teda podle mě bylo spíš takové drama, psychologické drama, takže bohužel mě to jako docela zklamalo, no. Jako film to nebyl špatný, jo, mě se na to koukalo hezky, ale prostě když jsem čekala, že s tím budeme zažívat napětí, dobrodružství, xx let, tak mi to trošku zamrzelo, že nakonec ten film se zaměřil jenom na tu současnost. Rozhodně zajímavý námět, bylo to hezky zpracované, ale nebyl to úplně žánr, který bych vyhledávala. A právě to mě trošku mrzí, no, že jsme s ní neprožili opravdu celý její život. No, takže tak, no. Jinak mě překvapilo, že v druhé polovině hrál docela velkou roli Harrison Ford. To mě celkem překvapilo, že v tomhle filmu si zahrál. Říkám, zajímavé, ale asi jednou vidět a stačí, no. Trošku mě to mrzelo, protože jsem si myslela, že se to zařadí úplně k mým nejmilejším filmům, protože já miluju, když takhle někdo přestane stárnout, nebo je tam nějak cestování časem, nebo něco takového. Ale když se to nakonec fakt jako zaměřilo jenom na tu současnost a bylo to spíš takové těžší, takové drama, tak mi to trošku jako zamrzelo, no. Tak jo, takže to byl tenhle týden s knížkou. Zítra bude knižní lákačka. A potom dodělám nějak ty bookshelf tour videa a potom tak nějak přijedu na měsíční chvástačku a takhle. Takže jsem vám dneska ukázala takhle 2 knížky a plus jsem vám pověděla moji rozmrzelost nad filmem The Age of Adeline. A to by teda bylo všechno pro tento týden, pokud budete mít náladu a chuť, určitě mi napište dolů, co čtete vy nebo co jste přečetli. Tak jo, takže se mějte krásně, opatrujte se, hodně čtěte a já se těším, až se zase uvidíme. Ahoj!